se Jana Mádlová a chtěla bych vás přivítat ve společnosti Alive SRO, kterou jsem zakládala skoro před 21 lety. Moje původní myšlenka byla, že budeme radit a pomáhat a připravovat různé analýzy, ale klienti mě velmi záhy vyvedli z omylu a v podstatě během těch 20 let jsme se z malinkatý poradenské firmy sídlící v centru Prahy přesunuli sem na okraj na Prahu 6, kde máme nádherný starý dům, který nechávala stavit vlastně už Marie Terezie a máme ho vybavený veškerým možným vybavením. Tiskneme na papír, takže od vizitky až po billboard, tiskneme roll-upy, tiskneme různý banery. Nejvíc jsme ale zaměřený na reklamní předměty, takže v tuhle chvíli můžeme klientům nabídnout od cítotisku, digitálního tisku, transferového tisku, sublimace a samozřejmě i výšivku. A jsme hrozně pyšní na to, že vlastně snažíme se klienty udržet co nejdelší dobu. Já když někomu řeknu, že třeba společnost Henkel, pro ně s nima spolupracujeme už 17. rok, tak mi to v podstatě nikdo nevěří, ale je to tak, my ty klienty známe, víme, co mají rádi, co jim vyhovuje, snažíme se jim nabídnout to, co potřebují, aby oni neměli zbytečné starosti s tím, co po nás budou potřebovat, co po nás budou chtít, takže opravdu u nás platí, že jak zaměstnance, tak klienty se snažíme být prostě rádi.